Lukáši, v sobotu nás čeká velký derby ze Spartou, jak se těšíš? Tak určitě se těším, nejenom já, ale všichni spoluhráči, určitě všichni slavisti. A já věřím tomu, že konečně si uděláme radost a samozřejmě všem slavistům a vyhrajeme. Ty jsi odehrál už v lize 7 velkých derby, když si vzpomeneš na to nejlepší a na to nejhorší? Tak určitě to nejlepší bylo, když se nám podařilo vyhrát, otočit zápas vlastně z 1-0 na 4-1 na Strahově, takže ten zápas na to vzpomínám rád. A nejhorší byl možná ten poslední, kdy jsme tam vlastně 3-0 prohráli a dá se říct, že na hřiště bylo vlastně jenom jedno mužstvo, takže to byl asi nejhorší zápas. Ty jsi ve Slavii chyběl, když se podařilo dvakrát vyhrát na Spartě a je doma bodovat se Spartou, takže ideální na to opět navázat. Tak říkám, no, je to sedmička, je to takový šťastný číslo, takže když se na to dělám zleva doprava, tak vychází to, že bychom měli konečně vyhrát. No. Milane, jak se těšíš na derby se Spartou doma v Edenu? Těším se jako každý jiný hráč a už se toho nemůžu dočkat. Ty v posledních zápasech nastupuješ na pravé záloze oproti pravému bekovi, jak ti to vyhovuje, tato změna? Tak vyhovuje, kdyby jsme dávali goly, tak by mi to vyhovovalo asi ještě víc, ale ty posty jsou, dá se říct, obdobný, akorát teď se můžu dostat víc do ofenzivy, nic jiného, myslím si, že žádný jiný velký rozdíl v tom není. Na jaře vám goly moc nepadají, v pražském derby jste se letos taky ještě netrefili, takže ideální asi zlomit to doma se Spartou. Tak já věřím, že to zlomíme, už máme, myslím si, že máme dost smůly, že ten gol nám tam teď padne a když nám padne proti té Spartě a bude to jediný gol, co ten zápas rozhodne, tak to bude pro nás jedině dobře. Ty patříš do kádru 21. Odehrál se v reprezentaci nějaký podobný velký zápas? Tak měli jsme vlastně 19. jsem ještě byl, tak jsme hráli kvalifikace proti Španělsku nebo proti Německu, kde jsme dostali slušný lekce ale ty zápasy, co se týče všeho toho humbuku okolo, vůbec se nedali podle mě srovnat s tím, co nás čeká teď sobotu. Těším se moc, nejlepší zápas roku pro mě, takže já už se těším, už na to pomalu myslím a doufám, že bude vyprodáno, že bude krásná atmosféra a že i ty body konečně zůstanou tady. No. Nechybělo moc, respektive jedna žlutá karta, nemusel jsi se na derby připravovat. Tak já jsem to měl v hlavě na té Dukle, takže jsem s tím trošku i tak počítal a přizpůsobil jsem tomu i tu hru, takže já jsem se nepouštěl do žádných větších soubojů, aby náhodou něco neschytal, protože jak jsme viděli v Boleslavi, i za srážku hlavou se může dostat karta dneska. Dá se porovnat derby Sparta Slavie třeba s derby, já nevím, Panionios Panathinaikos nebo AEK Panathinaikos Olympiakos Pirelli? Tak to spíš ty velký týmy, jako třeba teď bylo Panathinaikos Olympiakos, jo, tak to je nesrovnatelný, si myslím, i když my máme taky krásnou atmosféru, co si pamatuju, tak to bylo vždycky úžasný, ale tady přece je to tou mentalitou těch lidí a až bych řekl překračuje ty hranice, což jsme teď mohli vidět, ale tak je to každý zápas tam, takže to jsou blázni. No.